Ciao Taliyu! Vitamo sull'uova vera! Alla scase un caceve! La scase un caceve! Vedete? La scase un caceve! Ho detto proprio che ho un crisello! Perché io no? Se proprio le vuoi piccare! Sa tu mi va pička bohužel, ale zabije. Ale vážně, jak se mám ukázat rohlíkem? Nedělal si srandu, tady budeme dělat. Jak se... počkejte, musím si udělat pití. A hned se vám ozvu, čau. Dělám si srandu, my budeme... Vy to stejně uslyšíte v názvu. Počkejte chvilku, prosím. Já se trošku tak vymodí. Jo. Čau to lidi, já vás vítám od našeho videa. Tam ten dobrý Davidek je už fuč. A teď to budu vědět já. Juč. Jo. Takže jako první tady pořádně naplácáme rohlík. Já si sradu. Sakra, lidi, já jsem hvězda! Tak co si myslíte, že tady budu dělat? Tak to budu teda pěkně uklízet. No, každopádně já jsem rebel. Takže mě to stačí prostě takhle uklidit. A budu rebel největší. Takže... Vy se můžete stát taky rebelé. Takže čau té rebelové! Oh.